Moje jméno je Anna Trachtová, já mám vlastně v Rowan Legal na starosti marketing a PR a hodně se poslední dobou zabýváme vlastně naším dopadem na sociálních médiích a zejména pro nás je hodně důležitý LinkedIn. No, proto jsme se spojili s panem Kadlecem, aby nám osvětlili, jakým způsobem to dělat co nejlépe a co všechno se dá z LinkedInu vytěžit. Osobní branding je velmi důležitý. Já si myslím, že to je základ každé firmy, protože to, co vám tam přináší jak ten biznis, tak v podstatě ty nové zaměstnance, tak to jsou ti lidi, kteří jsou v té společnosti. Jo, a i přesto, že je tady reklama, je tady všechno, tak pro nás je jakoby strašně důležitý to osobní doporučení a ten osobní branding. Velmi jsme byli spokojeni a musím říct, že my jsme velmi náročné publikum, takže pokud jsou kolegové advokáti spokojeni, tak já jsem spokojená a všichni jsou spokojení.